Tak já si dovolím zahájit. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi vás přivítat na dnešním webináři, kterým vás bude provádět Daniela Růžičková. A Daniela Růžičková je odborný garant v Národním pedagogickém institutu a myslím, že je to ten nejzasvědčenější člověk, který vás může vlastně seznámit s tím, jaká změna vlastně v rámci revidovaných RVP na gymnáziích vás čeká, na co vše se připravit, a budeme moc rádi, když budete ochotni na dnešním setkání s námi sdílet svou zkušenost. A já možná ještě jenom řeknu, že tato aktivita vlastně se nyní realizuje v rámci Národního plánu obnovy a jsem hlavně moc rád, že tady všichni s námi dnes jste v této ne vždycky lehké době po covidu a teď s tím, tak jsem rád, že jste našli čas, že tady jste, a předávám slovo Daniele a moc se těším na její vysvětlení. Dobrý, já vám přeju dobrý den. Těším se na následující hodinu a půl, kde se budeme bavit o situaci na gymnáziích s příchodem revidovaných rámcových vzdělávacích programů pro gymnázia. Doufám tedy, že webinář naplní vaše očekávání, je zaměřený na základní informace, na takový, co se za hodinu a půl stihne, informace, které jsme vybrali, které považujeme za důležité pro ředitele, tedy tak, nechci říct po všechny, protože by to možná znělo jako povrchní, ale celkový pohled na to, co všechno se na revizí rámcových vzdělávacích programů pro gymnázia týká. Tak, nového jsou, tak jak jistě všichni víte, nebo alespoň tušíte, všechny tři rámcové vzdělávací programy pro gymnázia, tedy jak pro gymnázia, tak pro gymnázia se sportovní přípravou a stejně tak pro dvojjazyčná gymnázia. Předpokládám, že víte, ale pro jistotu připomínám, ta obsahová část v jednotlivých oborech je až na ta specifika sportovní a jazykové přípravy je shodná ve všech třech rámcových vzdělávacích programech, a tedy i informatika a digitální kompetence, ty změny, které jsme tam dělali, jsou stejné. Tedy tento webinář je určený pro ředitele všech gymnázií, ať už vyučují nebo mají školní program zpracovaný podle jakéhokoliv z těchto tří rámcových vzdělávacích programů. Co přesně se změní, vidíte v odkazu, tu prezentaci budete mít k dispozici, vidíte v odkazu, existují webové stránky k revizím gymnaziálních RVPček a na nich ten přehled změn je zpracován. Teď tedy pro vás základní přehled. V únoru roku 2021, tady vy jste o tom se již zmiňovali, se změnil rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, kde se objevil nový vzdělávací obor informatika s časovou dotací 2 hodiny na prvním stupni a 4 hodiny na druhém stupni a nová klíčová kompetence digitální. Co všechno se tedy v základním vzdělávání v rámci těchto remizí děje, máte na webu k revizím pro základní vzdělávání, a podstatná informace pro ředitele gymnázií je, že to navazuje, gymnaziální změny navazují na změny v základním vzdělávání. Co je důležité a stále ještě mám potřebu opakovat v jakýchkoliv webinářích nebo workshopech, je, že nová informatika je jiná, než co si pod ní leckdo představuje. Vy, co už jste se do základního vzdělávání ponořili, to jistě víte. A to samé platí i na gymnáziích, a digitální kompetence jako klíčová kompetence vede k tomu, že pokud má být rozvíjena správně nebo s dobrými účinky, tak je potřeba, aby ve škole učitelé spolupracovali a měli nějaký společný plán. Nebyla to záležitost jednotlivce nebo jednotlivců, které nespolupracují. Co tedy ještě jednou končí? Na gymnáziích končí vzdělávací obor informatika, informační a komunikační technologie. Jenom připomínám, zabýval se převážně
Tady vidíte hesla aplikací nějakých dostupných prostředků, tedy schopnost ovládat nějaké vybavení, umět si organizovat data v soubory, nějaká bezpečnostní pravidla. A když to shrnu, tak v podstatě z velké míry šlo o ICT gramotnost nebo digitální dovednost, je jedno, jak to pojmenujete. Ta část, která se týkala informatiky, té opravdové informatiky, tam byla malá, zahrnutá pod heslo aplikace algoritmického přístupu k řešení problémů. Možná někdo mohl víc vidět pod zpracováním informací, nicméně to bylo navázáno na využití aplikačního softwaru a tedy zase na nějaké spíš dovednosti, které spadají pod digitální kompetenci a ne pod samotný obor informatika. Tak, v tom úvodu by už vlastně z té z části říkali, jak jste na tom a jak se u vás učí informatika, tak možná já tuhle otázku zpřesním jenom ve stručnosti. Ta informatika a informační a komunikační technologie, jak jste k ní přistupovali, nebo jak, v jaké podobě u vás dojíždí, jestli byste mi mohli říct. Tak na poledne, já teda jestli můžu, no tak jak jsme učili informatiku s kolegy, jsme byli domluveni, samozřejmě se jednalo o ovládání dostupných softwarů, běžného hardwaru, takže stolní počítače, notebooky v poslední době, teda tablety, případně chytré telefony a běžný software, který jsme měli pocit, že studenti potřebují ke svému životu, a to jak teda k životu gymnaziálnímu, tak následně k životu na vysoké škole, případně k běžnému životu ve společnosti, kancelářský balík různých poskytovatelů. A další nedílnou a velkou součástí, zejména v posledních několika letech, byl vlastně bezpečný pohyb ve virtuálním prostoru. Takže bez zabezpečení vlastních internetových aplikací, ať už e-mailu, ale v poslední době samozřejmě sociálních sítí a bezpečnost pohybu v tomto prostředí. A v rámci informatiky ještě, ať už pro všechny, anebo v rámci specializovaného semináře, bylo samostatně programování. Děkuju. A většinou informatika bývá na gymnáziích, nebo bývala v prvních dvou letech po dvou hodinách, v prvních dvou ročnících toho čtyřletého cyklu, po dvou hodinách v prvních a navazovali případně semináře už volitelné a nějaké základy programování, něco o databázích se tam zpravidla objevovalo, pokud vím. Nevím, jak je to u vás ostatních. Já se ujmu slova. U nás je to v tom dojíždějícím režimu taky podobně, jak bylo řečeno teďko. Jenom jsme zavedli nové gymnázium teďko a tam v prvním ročníku učíme robotiku, takže jsme se rozhodli, že tam ty děti naučíme nejdřív myslet, a aby dokázali nějakým způsobem pracovat s tím informatickým myšlením. Jo, dobře, děkuju za tu poznámku, protože na to teďka můžu navázat. V těch nových rámcových vzdělávacích programech je informatika, kde skutečně od základního vzdělávání to těžiště je, tak jak se říká, v rozvoji informatického myšlení, což je nový termín, který řadě lidí mnoho nevysvětluje. Ale ta podstatná informace je, že skutečně víc se zaměřuje na na obsah informatiky, tedy nějaké transformace obsahu
oboru informatika, do vzdělávacího oboru informatika. Vidíte 4 tematické okruhy, data, informace a modelování, algoritmizace a programování, informační systémy a digitální technologie. A tak, jak vidíte v první odrážce tady vpravo, skutečně tím cílem hlavním vedle rozvoje informatického myšlení je přiblížit pojmy, nástroje a metody informatiky jako oboru a úplně z toho byly upozaděny nebo vyloučeny ty dovednosti k ovládání aplikačního softwaru a podobně. Tady ty dovednosti, nebo respektive informatika, její obsah je důležitý. Myslím, že už snad dnes to nemusíme obhajovat. A pro další uplatnění, a to nejenom těch, kteří půjdou informatiku studovat na vysoké školy, dokonce ani těch, nejenom těch, kteří budou studovat na vysoké školy, protože je řada oborů, kde se informatika s jinými obory prolíná, uplatní se i v běžném životě. A ten důležitý aspekt, který je potřeba si uvědomit, je, že připravujeme žáky na život, který úplně neumíme zmapovat. Ten předpoklad je, že ty základní principy a pojmy a informatické myšlení bude dobrý základ pro to, aby v celém životě se mohli připravovat na zaměstnání a situace, které teď těžko odhadujeme, ale vstupuje informatika jako důležitá součást do našich životů. K tomu vedle do rámcových vzdělávacích programů vstoupila nová klíčová kompetence, a to digitální, která vlastně shrnuje ten původní obsah, ale vlastně ten je jenom malou částí toho, co v těch původních rámcových vzdělávacích programech bylo. A už to tady zaznělo, vlastně jsou to kompetence, které jsou potřeba pro to, abychom mohli existovat v běžném životě, používali technologie, používali je bezpečně a efektivně a byli schopni se na další nové technologie připravit nebo dokázali jsme se s nimi vyrovnávat. A to ne tak, že je budeme nekriticky přijímat, ale i zvažovat jejich uplatnění a jejich užitečnost. V 6 odrážkách vidíte nějaké části, ty jsou tady rozepsané do větších podrobností a ta otázka, kterou zpravidla dostávám, je, kde tedy tady je tento původní ICT. A tady jsem vytučnila v těch jednotlivých odrážkách klíčové kompetence to, co bychom mohli za původní ICT považovat. Tedy ovládá základní sadu potřebnou zařízení a aplikací, které využívá ve škole, ale vyhledává informace, vytváří nějaký obsah v různých formátech, zvažuje rizika a přínosy využití technologií a předchází situacím ohrožujícím bezpečnost. To je taková jako stručný přehled toho, co v těch rámcových vzdělávacích programech v tom oboru informatika a ICT zahrnuto byl. Ten důvod, vlastně proč je to klíčovou kompetencí, můžeme, když to zjednoduším, najít v tom zbytku. A tady u toho bych se ráda zastavila. V první odrážce vidíte, že žák tedy je schopen používat a měnit nástroje podle toho, jak přicházejí, jak se mění, jak se vyvíjejí možnosti těch nástrojů, ale i taky, jak se mění jeho vlastní potřeby. A tady ta věc už není tak jednoduchá v rámci jednoho předmětu s omezenou časovou dotací. A víc to otevírá ten prostor pro klíčovou kompetenci, tedy nějaké kompetence, ke kterým přispívají všechny nebo většina předmětů. Tady je důležité pro tu schopnost volit a měnit
tu zkušenost, kterou má žák a není ojedinělá z různých situací, z různých kontextů, z řešení různých problémů v jednotlivých předmětech pod vedením různých učitelů. A od toho právě si slibujeme přesně rozvoj tady těch, tady toho vlastně konce té kompetence. Stejně tak na tom jsou i další odrážky. Tady vidíte, že má být žák schopen nejenom získávat data, informace a obsah, ale i volit efektivní postupy, strategie a způsoby, a ty zase jsou závislé na zkušenostech z různých situací. Stejně tak u toho obsahu, u třetí odrážky nejde jenom o to, že vytváří obsah nějaký, ale vlastně, že ho vytváří k tomu, aby se vyjádřil. Takže už nejde jenom o to schopnost použít nějaký formát, ať už jde o text nebo videozáznam a podobně, ale zvolit ten formát k tomu účelu a k tomu, co chci říct, co chci vyjádřit, jakou informaci komu chci předat. Čtvrtá odrážka je, vidíte, že navrhuje, že žák by měl být schopen nacházet a navrhovat taková řešení, která vylepší postupy. Tady hodně rezonuje i informatika s jedním z těch základních pojmů informatiky je i efektivita a to, že vlastně vždycky jde o to najít to nejlepší, nejvhodnější řešení pro danou situaci a optimalizace, další pojem z informatiky, tak i informatika přispívá k digitální kompetenci tak, jak ji dnes popisujeme, ale to v tom původním znění nebylo. Důležitá část je, a už jsem na to narazila v té první odrážce, je schopnost vyrovnat se s tím, že technologie, že změna v případě digitálních technologií, změna je setrvalý stav a úkolem učitele není naučit s jedním nástrojem, ale respektive úkol jednoho učitele, možná ano, ale úkolem školy je naučit žáka zvažovat ty možnosti a být připraven na to, že technologie se budou měnit a na to, že vlastně to, že se teď něco naučím, neznamená, že mám určitě ne na celý život, ale ani možná na nejbližších pět let hotovo. No a bezpečnost samozřejmě vždycky byla, zůstává a je tam, možná bych připomněla zvažování rizik a přínosů. Už jsem mluvila o tom, že nejde o to, aby technologie žáci nekriticky přijímali, ale naopak vždycky zvažovali, zda daná technologie, pro co se hodí a zda vždycky je přínosem. Protože je to klíčová kompetence, tady vidíte citace z rámcového vzdělávacího nebo z rámcových vzdělávacích programů, tak k ní přispívají všechny předměty, vidíte zástupce pro to znázornění jednotlivé vzdělávací oblasti rámcových vzdělávacích programů pro gymnázia. Je tedy předpoklad, že nějakým způsobem se do toho zapojí. Otázkou vždycky je, jak zpravidla bývá reakce, co ještě bychom měli, nebo velmi často, možná už dnes ne zpravidla, velmi často bývá reakce, co ještě bychom měli dělat. Ten způsob, jak my k tomu se snažíme navést učitele a školy, vychází vždycky z přemýšlení o tom, jak se jednotlivé mateřské obory a disciplíny proměnily vlivem technologií a co se tam řeší. Když si představíme třeba bezpečnost, koho všeho se týká, tak nebo informace, tak předpokládám, že dokážete odhadnout, že to není věc jednoho předmětu. S informacemi se pracuje, a to nejenom, že se vyhledávají, se pracuje ve většině předmětů, ovšem možná ten přístup, možná bych se zeptala,
když se bavíme, a dnes je to velmi aktuální téma dezinformace. Komu byste, s kým se ve škole o dezinformacích a o nějakém rozpoznávání dezinformací bavíte, kdo žákům pomáhá vlastně se ve světě informací a dezinformací vyznat u vás ve škole? Tak jestli můžu zase takhle hujersky hned z kraje do toho vstoupit. Já bych řekl, že u nás je to napříč všemi předměty. No, že opravdu to, když se o tom bavíme s kolegy, tak to řešíme, protože v každém předmětu dneska se získávají informace úplně všude. Internet je prostě plný informací a je potřeba je ověřovat, takže vlastně každý z vyučujících v rámci svého předmětu řeší pravdivost, relevantnost a ověřování dostupných informací. Tak děkuju za ten příspěvek. Ono přesně takhle je to, ale i s většinou dalších digitálních dílčích, digitálních dovedností, znalostí, kompetencí. Je to podobné. Když se podíváme, člověk a zdraví, výchova ke zdraví, tělocvik, ano, tak každý by vlastně obor si našel nějakou část, ve které se k digitálním technologiím stáhne, protože vlastně v tom jejich vlastním vzdělávacím obsahu se objevují bez ohledu na to, jestli to v rámcovém programu je nebo není. Tak tady je přehled toho, co se v rámcovém vzdělávacím programu, v rámcových vzdělávacích programech změnilo, tedy nová vzdělávací oblast, informatika s velmi novým vzdělávacím obsahem, nová klíčová kompetence. V ostatních vzdělávacích oblastech se nezměnilo nic. Tady je potřeba říct pro vás, co máte nižší stupeň gymnázií, ve vybraných vzdělávacích oblastech člověka, příroda, člověka, společnost a umění a kultura se na základní vzdělávání změny byly, takzvané redukce vzdělávacího obsahu, vyškrtávaly se části očekávaných výstupů a učiva někde. To se na gymnáziích nedělalo, tam změny žádné nejsou, s tím, že v základním vzdělávání ty redukce, tam bylo někdy těžké vysvětlovat, že když nějaký obsah byl vyškrtnut, že to neznamená, že je zakázáno s nimi žáky seznamovat, že to znamená pouze to, že ten obsah vypadl ze závazné části, tedy že to může, pokud k tomu jsou podmínky, žák má schopnosti, tak k tomu mohou samozřejmě učitelé přistupovat, že to jenom není obsah závazný pro všechny žáky. Z toho našeho posouzení to tedy přestup, ty redukce na gymnázia nijak neovlivnilo. Ten předpoklad byl vyškrtávat duplicity, případně příliš náročný obsah, a tedy, že absolventů základních škol, kteří směřují na gymnázia, se to tolik nedotklo a možná, že od vás se dozvím něco jiného v následujících diskuzích. Pokud jde o časovou dotaci, informatika převzala časovou dotaci toho původního oboru, informatika ICT, v těch rámcových programech pro gymnázia a gymnázia se sportovní přípravou. Změna došla v rámcovém učebním plánu v RVP pro dvojjazyčná gymnázia, kde původní oblast informatika ICT měla 5 hodin, nyní tedy má 6 hodin a v obou dvou případech zůstává na volbě školy, do kterých ročníků ten vzdělávací obsah zařadí. Tak, tady jsou informace základní, které jsou vybrané z opatření ministra, kterým ty rámcové vzdělávací programy jsou vydané. Jak už zaznělo, navazují na rámcový vzdělávací program pro gymnázia. Účinnost je od 1. září roku 2022, to znamená od 1. září se může vyučovat podle školních vzdělávacích programů upravených v souladu právě s těmi revidovanými RVPčky.
a deadline pro gymnázia je 1. září 2025, kdy musí začít ve všech ročnících. Tady u toho se lehce zastavím. Do té doby je možné, a za chvilku se k tomu ještě dostanu, nabíhat postupně, ale v tom roce 2025 od 1. září je potřeba ty změny mít ve všech ročnících a ve všech ročnících už vyučovat podle nového školního vzdělávacího programu. A změna je pro vás, co máte víceletá gymnázia, na tom nižším stupni platil deadline pro RVP pro základky, tedy 1. září 2024. To bylo vydáním právě těchto opatření změněno a i pro nižší stupeň nyní je nejpozdější termín pro začátek to 1. září roku 2025. Bylo to po konzultacích s asociací ředitelů gymnázií, k tomu ministerstvo přistoupilo a důvod předpokládám je na snadě, a to proto, abyste na obou dvou stupních začínali v nějakém, mohli si to dobře naplánovat a zbytečně nekouskovali ty začátky na jednotlivých stupních. A měli jste vlastně přívětivý čas na to připravit si školní vzdělávací program pro oba dva stupně. A vidíte tady odkaz na web, kde informace k revizím jsou k dispozici. Tak, shrnu, navazujeme ve gymnáziích, na gymnázia navazují na základní školy úplně vlastně ve stejném duchu. Obsah informatiky na gymnáziích navazuje na informatiku v základním vzdělávání, dál rozvíjí informatické myšlení, zaměřuje se na pojmy, metody, nástroje informatiky jako oboru, na porozumění tomu, jak fungují digitální technologie. A obsah, který se týká digitálních kompetencí, digitální gramotnosti, jednak tomu budeme říkat, se vlastně přesunul do klíčové kompetence, tedy něčeho, k čemu by měly přispívat všechny obory. Termín, kdy nejpozději na gymnáziích vyučovat podle nových školních vzdělávacích programů, je 1. září 2025 a pokyn je začít nikoli náběhem, ale v tomto deadlineu ve všech ročnících najednou. S úpravami školních vzdělávacích programů souvisí jedna část, která se do rámcových vzdělávacích programů pro gymnázia dostala, a to je v kapitole, která se zaměřuje na tvorbu školních vzdělávacích programů, přibyly zásady stanovené pro úpravy a změny školního vzdělávacího programu. Tady jsem vybrala část, která se týká úprav, a ta první v celku, ta se týká té situace, kdy škola se sama rozhodne měnit školní vzdělávací program z nejrůznějších důvodů, a tady je možnost začít podle toho školního nového školního programu začít 1. září nebo 1. února, a zase ve všech ročnících najednou ovšem je na řediteli školy, aby zajistil tu návaznost. To znamená, že v tomto pokynu určitě budou výjimky. Základem je pravidlo, aby žák nějaký vzdělávací obsah neminul. To se týká situací, kdy byste přesunovali z vyššího ročníku do nižšího nějaký obsah, tak a zaváděli ve všech ročnících najednou to ŠVP, tak ve chvíli, kdy to půjde ze třeťáku do druháku, tak ten, kdo půjde do třeťáku, tak by ten obsah minul, protože ve druhém ročníku ho neměl, tak ředitel musí nastavit takový postup, aby se to nestalo. A to, co jsem zvýraznila, jsou změny, které vycházejí z nějakého potřeby dát do souladu školní nebo rámcové programy s právními předpisy. To je tato situace změny rámcových vzdělávacích programů, které vydává ministerstvo opatření ministra, a v těchto případech ministerstvo ten
náběh stanoví v opatření. Nyní tedy, jak už jsem řekla, v náběh vlastně máte nejpozději do roku 2025 a v roce 2025 ve všech ročnících najednou. Ostatní není tak důležité. Důležité je znova si připomenout ten náběh najednou, který může být komplikovaný. Nyní vy, co začínáte, vy jste začali v 1. září 2022 nebo 2023, máte možnost si to nějakým způsobem rozdělit, tedy můžete začít jenom v některých ročnících, ale od toho 1. září 2025 pak už k ním musíte přidat všechny ostatní. Žádné jiné pokyny k tomu vydané nebyly, jak by to v těch školních vzdělávacích programech mělo vypadat, ale můžeme se inspirovat v tom, co vyšlo pro základní vzdělávání. Je to nějaké metodické doporučení, najdete ho na stránkách pro základky, kde je doporučováno, není to povinnost, je to doporučováno, ten náběh, když je postupný, respektive ten náběh, kdy žáci, ne když je postupný, když není postupný, omlouvám se, když není postupný a přicházíte s novou informatikou třeba rovnou posledního ročníku, tak je jasné, že tam žák nebude zvládat celý obsah a že není ve vašich silách ho naučit všechno to, co v těch výstupech a v učivu informatiky například je. Tedy je doporučeno vytvořit takzvané přechodné ustanovení v tom školním vzdělávacím programu, kde se stanoví, jaký obsah tedy v takovém ročníku bude, a to nikoliv, že uděláte alternativní ŠBP, ale třeba označíte části výstupů nebo výstupy, které jsou zařazeny do toho ročníku. A důvod je, a zejména to zmíníte v části, která se týká hodnocení. Jde o to, abyste upozornili na tu situaci a měli ošetřeno, že tam, kde budete najíždět bez náběhu, takže nebudete hodnotit žáka za výstupy, které máte ve školním vzdělávacím programu plnohodnotné, protože žák bez té průpravy předchozí samozřejmě nebude mít čas, aby s ním, aby těch výstupů dosáhl. Vás na gymnáziu se toto nepochybně týká i po dobu, kdy k vám budou přicházet žáci s různým stupněm informatiky, nebo porozumění, nebo toho, co umí z informatiky ze základních škol, podle toho, jak ty školy nabíhají. Některé učí nově už nyní, některé začnou až v roce 24 na druhém stupni. Tedy pro vás to bude poměrně složité tyhle věci srovnat. Určitě jste na to zvyklí i z jiných předmětů, jenom ten rozptyl, podle mého, nebude tak velký, možná to řešíte trošku v cizích jazycích, když ten žák ten cizí jazyk nemá, který vy máte ve svém školním programu, ale nevím. Tak, ještě jenom to doporučené přechodné ustanovení by měl být součást školního programu nebo nějaká příloha a nějakou jednoduchou formou vyznačeno ty části obsahu, které se v těch daných ročnících budou realizovat a za který žáci budou hodnoceni. Tak teď jsem prošla v podstatě to, co je v rámcových vzdělávacích programech, a teď se dostávám k části, která připomíná vlastně, jaké jsou jako dobré a užitečné kroky při změnách školních vzdělávacích programů. Týká se to v zásadě jakýchkoliv úprav, ale u úprav jako začlenění, které se týkají začlenění nové klíčové kompetence, úprav učebního plánu a podobně, tam už jsou to úpravy, které jsou většího rázu a tedy určitě tyhle kroky je dobré si připomenout a
oprášit. A najdete je zase na webu k revizím gymnázií. První krok, mluvte spolu. Z pravidla si nejsem jistá, jestli vůbec je potřeba něco takového říkat, ale potom, když jsem v nějaké škole nebo mluvím s učiteli a řediteli, tak se ukáže, že často to potřeba připomenout je. Ukazuje se, že v některých případech je školní vzdělávací program jenom formální záležitost, možná ne proto, že se školy to vzali jenom po formální stránce, trochu se nebrali vážně celé ty změny, ale možná je to i proto, že bylo velmi těžké se na některých věcech domluvit. Školní program udělala jenom část učitelů, která s nimi není, s těmi změnami smířená, se toho školního programu tak úplně nedrží. To jsem si nevymyslela a myslím si, že se mnou budete souhlasit, že nějak takové příklady jsou. Tedy, proč je důležité komunikovat a mluvit o těch změnách? Revize nebo změny školního vzdělávacího programu jsou vlastně změny a tedy je potřeba k tomu přistoupit jako k řízení změn a komunikace při řízení změn v jakékoliv organizaci je klíčová. Tedy a vzhledem k tomu, že se změnila digitální kompetence, tedy se to bude týkat většiny učitelů, je potřeba se na to připravit. Druhý bod, který vypadá také na první pohled možná banálně, ale není to tak, je opravdu se s tím revidovaným rámcovým vzdělávacím programem seznámit. A bavit se o tom, jak tomu rozumíme, a nepřečíst si jenom kousek, nespokojit se s tím, že moje část se třeba příliš nezměnila, ale opravdu si to přečíst. Když jsem ty změny zpočátku vysvětlovala, tak se ukázalo, že řada lidí u základních škol v tom březnu roku 2021 měla informace od někoho, a tedy zkreslené. A musela jsem ukazovat, že to, co oni vlastně, co je třeba zlobí a proti čemu se vymezují, tak v tom rámcovém vzdělávacím programu vlastně není. A ono se to teď netýká jenom těch revizí informatiky a digitální kompetence, ale vlastně vůbec obsahu těch rámcových vzdělávacích programů. Takže velmi doporučuji vrátit se k těm rámcovým vzdělávacím programům a pro jistotu doporučit znova si je jako projít, co tam opravdu je a zkontrolovat si, jestli to, co si myslíme, že tam je, tak se tam opravdu najde. Klíčová věc pro digitální změny je udělat si nějaký audit toho, co ve škole máme a co už děláme. A netýká se to jenom vybavení, které k informatice a k rozvoji digitální kompetence je potřeba, ale i toho, co už děláme, co je ve školním vzdělávacím programu a co vlastně ve škole, jaké jsou kompetence učitelů, co umíme, s čím umíme pracovat, co dokážeme posoudit. A možná na některých školách bude dobré si revidovat i vůbec jako přístup k digitální problematice, jestli v zápalu řešení jiných situací jsme na změny v digitálních technologiích trochu nezapomněli a jestli nám už jako v tom přístupu trochu neujel vlak. K tomu auditu tady bych vám ráda doporučila dva podle mého soudu dobré nástroje, byť nejsou úplně jako na lusknutí prstu. Běžně dostupný na metodickém portálu rvp.cz je profil učitel 21.
Je to nástroj, který je založen, je to aplikace, která je založena na rámci digitálních kompetencí pedagogů, který jsme převzali z Evropské komise. A je to nástroj vlastního hodnocení, tedy každý, kdo má chuť, se na metodickém portálu, když si najde profil učitel 21, tak může projít všech 22 nebo kolik je kompetencí a přemýšlet o tom, vlastně jak na tom je. Je to podobné referenčnímu rámci pro jazyky, evropskému referenčnímu rámci pro jazyky. Každá ta kompetence je tam v 6 úrovních, od A1 nováček po C2. A už jenom proto, že dá nějakou představu o tom všem, o čem by učitelé měli uvažovat a v čem všem ve spojitosti s digitálními technologiemi by se měli rozvíjet, je to dobrá věc. Pro školy je určeno takzvané selfie pro školy. Je to ta aplikace je dostupná na stránkách právě Evropské komise. Selfie for Schools je přeložená do češtiny a vlastně umožňuje škole, která se do toho selfie přihlásí, shromáždit, tedy oslovit učitele, žáky, shromáždit informace o tom, jak na tom vlastně ve škole jsou. K tomu jedna zkušenost, my jsme kdysi vyvinuli, stále ještě je dostupný a vy možná někteří z vás budete znát nástroj, aplikaci podobnou Profil škola 21, kde škola hodnotila úroveň integrace digitálních technologií do života, do výuky a do života školy. A tehdy, když jsme ten nástroj vyvíjeli a ověřovali, tak jsme udělali zkušenost, že jednotlivé cílovky, když to tak mám říct ve škole, tu situaci hodnotí trochu jinak. Na zmínku možná stojí. Vedení zpravidla situaci vidělo optimističtěji než učitelé o tom, jak dobře nebo jak široce jsou technologie integrované do života školy. Takže tady máte možnost zapojit i studenty a získat obrázek ode všech, co si vlastně o té situaci ve škole myslí a je tam, jsou tam různé oblasti, které se týkají různých vlastně situací ve škole, ve kterých ty technologie hrají roli. Ve chvíli, kdy budete mít nějakou představu o tom, jak na tom jste, tak samozřejmě je potřeba se na ty změny připravit a udělat si plán těch změn, což jste i zmiňovali většina z vás, že tedy teď se na změny připravujete a u těch změn samozřejmě to není jednoduchá záležitost a týká se mnoha věcí. První samozřejmě, co je potřeba si říct, kdo ty změny povede, kdo je bude koordinovat. V případě těch digitálních změn to může být koordinátor ŠVP, ale třeba i koordinátor ICT je na vás, na ředitelích škol, na vedení škol, jak se k tomu postavíte, jaký tým, který to bude řešit, vlastně zvolíte. Tady druhá část je samozřejmě připravit si školní vzdělávací program a tady bych se chvilinku zastavila, protože vy samozřejmě tvoříte školní vzdělávací program tak, aby byl v souladu s rámcovým vzdělávacím programem, ale vlastně taky trochu podle toho, jak na tom ve škole jste. Budete přizpůsobovat ty konkretizace tomu, možná kde je zóna nejbližšího vývoje pro rozvoj digitální infrastruktury i rozvoj digitálních kompetencí učitelů. A to všechno spolu by mělo nějak zapadnout. Ano, bude se to
podle toho, jaké budete mít zařízení a zvolíte, tak s tím se budou muset naučit zacházet učitelé a to se vám objeví ve školním programu a ten školní vzdělávací program nemůže zase jako uletět někam daleko dopředu, když k tomu nebude dostupné vybavení nebo když k tomu nebudete mít připravené učitele. Pokud jde o rozvoj digitální infrastruktury, tak určitě víte, že a přemýšleli jste, zda nyní nebo až příští rok budete řešit dotaci z Národního plánu obnovy na vybavení digitálními technologiemi a ještě se k tomu dostanu, tedy peníze na ten, na tyhle změny, na digitální infrastrukturu máte, rozvoj digitálních kompetencí učitelů nabízíme určitě my tady v NPI a také se k tomu dostanu a stále více i další organizace a instituce. Tady je ta naše nabídka, teď jste na webináři pro ředitele, budou k dispozici v krátké době i workshopy pro učitele informatiky. Ty workshopy budou vlastně jenom pro první seznámení učitelů informatiky s tím, co v informatice se objevuje za nové tématy, jak k tomu přistupovat. A cílem je vlastně první seznámení, bourání bariér, možná předsudků a první informace navazovat budou dlouhé kurzy pro ty, které se s informatikou budou chtít seznámit podrobněji. Připravujeme taky workshop tak pro takzvaného koordinátora změny. Už jsem mluvila o tom, že vy jako vedení škol budete volit nějaký tým, který bude organizovat a bude zodpovídat za ty změny, které teď ve škole budete dělat. Tedy nazýváme to workshop pro koordinátora změny a je to právě pro ty, kteří povedou tady tu revizi u vás ve škole. Ať už to bude koordinátor ŠVP ICT metodik vy, jako vedení školy, ředitel, zástupce, je to pro toho, kdo bude lídrem ve škole. A z části je to podobné webináři pro ředitele, je to ale workshop, tedy tam bude možnost si víc věci vyzkoušet, diskutovat o nich a je to hodně zaměřené taky na ten rozpad digitální kompetence, na ty možnosti, jak zapracovávat do jednotlivých předmětů a jak na to. Budeme poskytovat, zatím rozjíždíme konzultace pro školy ve smyslu, budeme mít konzultanty, kteří budou poskytovat vedení škol, konzultace zejména tady v úpravách školních vzdělávacích programů a dotazy už nyní můžou gymnázia nebo kdokoliv psát do konzultačního centra. Navazovat budou, už jsem mluvila o dlouhých kurzech informatiky, ale taky dlouhé kurzy k rozvoji digitálních kompetencí v jednotlivých předmětech, ale to zatím je teprve v hrubé přípravě. Tady je přehled stránek, které pro vás jsou důležité. Kdyby nic, tak je dobré si zapamatovat web k revizím, revize.rvp.cz, protože to je rozcestník na jakékoliv revize. Web k revizím pro základky, vy, co máte nižší stupeň, možná už znáte, revize.edu.cz a web k revizím gymnázií se v té prezentaci už několikrát objevoval. Vidíte tam nějaký náhled toho webu pro gymnázia. Zmiňovala jsem o, jsem nyní ty dotace na vybavení školy, tedy k tomu existuje web s informacemi, s možností se doptat ohledně čerpání té dotace a podobně. Je to web edu.cz, digitalizujeme, konzultační centrum, učebnice informatiky a nějaké DVZ, kdybyste nevěděli, digitální vzdělávací stroje k digitální kompetenci. Jinak odkazy na všechny tyhle weby najdete na tom webu pro gymnázia. Tak. V tom plánu samozřejmě je důležité si říct, kdy má být dokončen a kolik tedy to bude stát. O penězích už jsem mluvila, to se bude týkat určitě nejvíc vybavení.
Tak, ještě shrnu ten plán školy. Bude vycházet z toho, jak hodně ambiciózní budete mít plány ve školním vzdělávacím programu. Měli by jste zvažovat, jak to nasedá na vybavení školy, ale i na kompetence vašich učitelů, na to, jak vlastně jste schopni tu digitální infrastrukturu posunout kupředu tak, abyste mohli realizovat obsah ŠVP. Stejně tak, nakolik, jak je na tom váš vlastně učitelský sbor, kolik učitelů, jak, v jaké míře potřebují další pomoc a vzdělávání, pokud jde o zacházení se s digitálními technologiemi a rozvoj digitálních kompetencí žáků, což ne vždy je to též. No a pak už vlastně mám pár poznámek k tomu, jak tedy podle toho plánu pokračovat. K tomu samozřejmě je několik věcí. Vybrala jsem 6 takových důležitých situací. Už na začátku jsem mluvila o tom, že vlastně v tomto případě řídíte změnu a komunikace je důležitá. Mluvila jsem o komunikaci ve škole s učiteli, ale vy určitě budete muset vysvětlit v řadě případů ty změny rodičům i žákům, zřizovateli a nepodceňovala bych vlastně všechny tyhle cílovky. Určitě bych o těch změnách s nimi mluvila, ať už a nejde jenom o to je informovala, ale možná někdy je i do té diskuze o změnách zapojila. Pokud jde o bezpečnost, tak tam připomínám nejenom, že bezpečnost se netýká jenom obsahu výuky, tedy k tomu, abychom žáky vedli k tomu, aby se chovali bezpečně, ale vlastně i zajištění digitální infrastruktury a dat ve škole. To je vlastně zodpovědnost vás, vedení škol, tak a s tím, že vám přibudou nová zařízení a teď jste nepochybně v předchozích 2 letech při přechodu do onlineu řadu věcí převedli, vlastně digitalizovali a řadu dat máte v digitální podobě, tedy je potřeba řešit jejich zabezpečení. Možná budete řešit i takové věci jako možnost si digitální zařízení vypůjčit ve škole žáky v nějakých případech, které specifikujete, takže budete řešit pojištění a podobně, tak jenom jsem jenom chtěla upozornit, je tam tedy velký prostor znovu si promyslet, co všecko, pokud jde o bezpečnost, v té škole by mělo být zajištěno. S tím možná souvisí i nová aktivita, kterou najdete na stránkách Digitalizujeme, a to je možnost konzultace od někoho, komu říkáme IT guru. A ten by vám s tím vybavením a zajištěním a s bezpečností digitální infrastruktury mohl pomoct. Tedy na těch stránkách edu.cz Digitalizujeme najdete i část, která se věnuje takzvaným IT guru. A pokud byste potřebovali konzultovat některé situace, které souvisí s nově pořizovaným vybavením a zabezpečením digitální infrastruktury, tak se obraťte na ně. Tak, to možná maličko souvisí se zprávou a to je další věc, která stále ještě přetrvává možná víc na základních školách, ale nejsem si tím jistá, takže to nechci tvrdit tak kategoricky. A to, že ve školách není profesionální správce
ale nějakým způsobem se to řeší třeba v úvazku ICT metodika, což je smutná záležitost. ICT metodik bude mít teďka, řekla bych, bude vaše hlavní opora při tom zavádění digitálních změn, tedy bych mu uvolnila ruce, pokud je to člověk, který je profesionální v té správě, tak bude potřebovat další úvazek na tu správu, aby mu zůstal ten úvazek ICT metodika na tu práci ICT metodika, kam správa digitální infrastruktury nepatří. A ta správa by, když jsem mluvila o profesionální správě, tak ve chvíli, kdy technologie bude používat tolik lidí, tak je potřeba. A zejména ti, kteří se k tomu odhodlávají s ne příliš velkým nadšením, tak je potřeba, pokud se něco porouchá, aby to bylo opraveno velmi rychle, aby ten interval od vzniku technického problému po tu nápravu byl co nejkratší. Jinak ta frustrace a odmítání technologií bude narůstat a bude to pro vás těžší a těžší. A jeden moment, velmi se osvědčuje, pokud byste měli příležitost, kdy si existovala šablona, nevím, jestli měli k dispozici i gymnázia, na takzvaného ICT technika, a to, že s učiteli, kteří začínají s digitálními technologiemi ve třídě, že tam byl k dispozici člověk, takový jako ICT asistent, který měl, nebo IT asistent, který měl za úkol, pokud někde byl nějaký technický problém, ho řešit v té třídě. Teď nemyslím, že se někomu rozbije zařízení, ale někde se ztratí, nebo se mu tam cosi přihodí, na co má prostě technický dotaz na učitele a ten si tím není jist, nedokázal by na něj odpovědět, je to pro něj bariéra, tak když tam ten technik v té hodině je. Už jsem mluvila o ICT metodikovi, jak je důležitý. Tím ještě jedna zmínka, tím, že se lídrem těch změn digitálních stane koordinátor ŠVP nebo ICT metodik, tak velmi doporučuji, aby se od nich ředitel nevzdálil příliš. Vždycky musí být vidět ve škole, že hybatelem těch změn a ten, kdo ty změny jako vidí a chce jich dosáhnout, je ředitel a vedení školy. Bez toho to jde velmi komplikovaně a pak těm dalším lidem, těm týmům se velmi špatně pracuje. A předpokládám, že to víte, ale zase zkušenost je, že ne vždycky to takhle ve školách funguje. Součástí je i hodnocení žáků a vůbec nějaká reflexe toho, jak se nám daří zařazovat technologie do výuky a jestli to má nějaké výsledky, protože nejde jenom o to, aby se technologie v hodinách objevily, ale aby to bylo ku prospěchu žáků a k rozvoji jejich dovedností, ať už tedy digitálních, nebo jakýkoliv jiných. A je dobré tedy nedívat se, jestli tedy se se zařízeními pracuje jenom, ale dívat se, k jakým jako posunům a k jakým cílům se došlo, k jakým změnám. Ano, tak to je možná poznámka, která by neměla zapadnout, protože často se učitelé nebo vedení škol spokojí jenom s tím, že se technologie použijí nějaká k něčemu občas nahodile a znamená to, že tedy rozvíjíme digitální kompetence a ono to tak nemusí být. Takže rozvoj digitální kompetence jako jakékoliv jiné je potřeba vědět, čeho si chci dosáhnout a taky se dívat, jestli se mi to podařilo. No a určitě se osvědčuje dobře si promyslet, sledovat a upravovat celou organizaci toho, jak s těmi technologiemi se ve škole bude zacházet, jak k ním učitelé budou mít přístup a mělo to být pro učitele i žáky co nejjednodušší. Aby vůbec se ta změna stala, tak samozřejmě tam nesmí na té cestě být příliš mnoho překážek. A to je dostupnost těch technologií přes zamlouvání učeben, jejich umístění a podobně.
včetně třeba toho, aby vždycky byla nějaká pravidla. Když přijdu k mobilní učebně, tak ji nedostanu vybitou a nemusím se starat o to, abych si ji nejdřív nabila, ale naopak přijdu už k zařízení, které je připravené k použití a podobně. Tak, to bylo k té realizaci o hodnocení nejenom výsledku, ale vůbec toho, jak ta změna probíhá, jsem malinko už mluvila a je dobré se dívat, kde jsou problémy a reagovat na ně průběžně, ne až na konci říct, tak to se nám nepovedlo a o průběhu teda upravovat a i vaše zkušenost možná bude dobře si hlídat čas a nepodceňovat ho a možná dát si nějaký jako polštář. A možná k tomu mám jednu poznámku, velké doporučení a myslím si, že mezi vámi není nikdo, kdo by tu změnu odkládal, je dobré začít už teď. Nemyslím s výukou, ale s tou přípravou. Máte na to relativně dost času, je rok 22 a deadline je 25. Ale to neznamená, že se budete připravovat někdy od prosince 24. Doporučuji už od teď nějakým zvolna některé aktivity zařazovat, zkoušet si, co jde, hledat si vzdělávání, přemýšlet o vybavení. Teď to možná tou velkou dotací pro vás bude těžké rozhodování, co rychle nakoupit, tak podle mého soudu možná mají výhodu ti, kteří budou nakupovat až příští rok, protože na to budou mít víc času si to promyslet. Ale zase vždycky je to riziko, jestli ta zařízení a to, co vy si promyslíte, že by pro vás bylo nejlepší, jestli je k dispozici v daném čase. No a nejde jenom o to, že jsem vám ukazovala web, kde všechny tyhle informace máte shromážděné, včetně odkazů k modelovým školním vzdělávacím programům nebo respektive osnovám pro informatiku a k osnovám, respektive k námětům, jak začlenit digitální kompetence do jednotlivých oborů, a to i výchovných a vzdělávacích strategií, které můžete začlenit do předmětových výchovních a vzdělávacích strategií, které můžete buď převzít, anebo se jimi inspirovat do školních vzdělávacích programů pro jednotlivé předměty, tedy nejenom pro informatiku, týká se to rozvoje digitální kompetence. Tohle všechno tam máte nebo budete mít k dispozici. Takže zdroje si budete hledat, ale ta poslední poznámka je, abyste je i dávali k dispozici. Zpravidla tohle nejlépe jde přes sociální sítě nebo přes různá setkávání, skupiny, neformální komunity a podobně. Nenechávali si ty věci pro sebe. V tomhle případě bych řekla, že bych velmi doporučovala, aby alespoň na chvilku případná rivalita nebo konkurence šla stranou a hledali jste spolupracovníky nebo nějaké spolubojovníky v té změně a sdíleli svoje zkušenosti. Shrnutí 7 kroků, motivujte ke změnám, mluvte spolu o nich, řešte je ve škole, řešte je se všemi, aby o nich věděli, aby měli příležitost se k ním vyjádřit. Seznamte se s revidovaným RVP a to ne tak, že někdo někomu něco přeříká, ale že si každý jako přečte, o co jde, promyslí si to a zase budete o tom mluvit. Audit podmínek ve škole, velmi užitečná věc, týká se nejenom vybavení, ale i toho, co už umíte, co děláte, co máte ve školním programu, co zvládnou učitelé a co se zvládnou v určitém čase doučit třeba. Udělejte si plán té změny. První samozřejmě v tom plánu je školní vzdělávací program, ale musíte vědět, kdo ty změny povede, jak budou uspořádané, v jakých týmech se o nich budete bavit, jak k tomu přispějete, kolik na ně budete potřebovat času
průběžně, kdy ve chvíli, kdy ten plán budete mít, se do nich pustíte, budete se na ně připravovat, ať už jde o vzdělávání nebo tvorbu školního programu nebo do vybavování se. Při vyhodnocování bych doporučila se dívat vůbec, jestli k těm změnám dochází, a to nejenom při výuce, ale nejenom při té přípravě, ale potom už i při té výuce. Nejde jenom o to zapojit technologie, ale žáky dovést k nějakým kompetencím, znalostem, dovednostem, schopnostem, změnám třeba v postojích nebo budování postojů a hodnot a podobně. A sdílejte. A tím bych ukončila svou prezentaci a zkusila znova s vámi diskutovat o tom, jak ty změny vidíte u vás ve škole, a přešla od pokynu sdílejte k akci, jestli jste ochotní, na základě toho, co teď jsem na vás vychlila, si udělat obrázek. Možná můj předpoklad je, protože máte za sebou to seznámení, většina z vás, nebo myslím všichni, se základkou, tak byste teď měli být v klidu. Gymnázium navázalo, nic jiného tam není, jenom je to posunuté na ten vyšší stupeň a je to pokračování rozvoje, ať už jde o digitální kompetenci nebo o informatický obsah. Tak, co vy na to? Tak já se ujmu slova. Děkuju. Já nemám bohužel kameru, ale na to nevadí. Já se nebojím změny obsahu té informatiky, to myslím, že informatikáři zvládnou a že to dají. Nejvíce bojím té změny těch v tom oboru novým digitální kompetence a to, jak to pojmou ty učitelé těch neinformatických předmětů. Tam to bude chtít hodně vydiskutovat s nimi a hodně, hodně jim pomáhat a bude to stát hodně energie. No, tady skutečně to souhlasím. Takhle se s tím ve školách potkáváme. Chápu to. Možná zkusit začít ne od toho, co je v digitální kompetenci, ale od toho, co je v tom oboru, v tom RVPčku třeba v českém jazyce a literatuře, je určitě hodně o komunikaci. A přemýšlet o tom, jak se komunikace v dnešní době změnila od toho roku 2007, kdy RVP pro gymnázia začalo platit. A ten obsah českého jazyka a literatury se, myslím, od té doby nezměnil, stejně tak jako v ostatních oborech, ke změnám nedošlo. Tak přemýšlet tímhle způsobem. Ano, už nekomunikujeme, jako s prázdninci neposíláme pohlednice nebo jenom výjimečně, jenom jako zajímavost, posíláme si fotky, SMSky přes různé aplikace a podobně, krátké zprávy, tak tam je spousta, bavili jsme se o informacích a dezinformacích, tak jít přes to, co v tom RVP v těch oborech je a jak se ten obsah vlastně z pohledu dnešní doby a toho, kde všude ty technologie se vyskytují a co ovlivnily, jak se změnily. U některého toho obsahu to možná bude trochu těžší, protože v tom rámcovém vzdělávacím programu je naformulovaný tak, jak tam naformulovaný je, ale pomoc by v tom mohly právě ty oborové stránky, které teď tedy na tom webu k revizím nejsou ještě. Tady je ten web k revizím. A tady, jak na to ve výuce, tady jsou jednotlivé oblasti a já teď, jo, ještě nikam to nestihl kolega nalít, tak já bych teď zkusila, přejdu na základky, abyste viděli, tak tam, no pro to gymnázia tam bude to též. Ano, ukážu to na druhém stupni, vemu, nevím, výchovu k občanství a tam je
vlastně jako pomoc tím, kde ty technologie, občanka a digitální občanství, tak na základce je to výchova občanství na gymnáziích, občanský a společenskovědní základ. Ale tak tam je nějaká jako identifikace toho, kde vlastně ty technologie způsobily změny v oboru. Je tam pomoc se školním vzdělávacím programem a inspirace do výuky, včetně nějakých zdrojů tady k jednotlivým částem, které jsou výš a podobné. To bude i na těch revizích pro gymnázia, už jsou hotové ty obory, jde jenom o to na web nalít. Takže ne, že byste to tu chvíli, to začalo být jednoduché, ale ta pomoc tady bude. A moje zkušenost je přes ty změny v oboru, to jde mnohem snáz, než když to tam přechází přes ty technologie jakoby odjinut, přes tu kompetenci. Ano, když se v přírodovědných oborech přemýšlí o tom, jak provádět experimenty s technologiemi, a nemyslím si, že by učitelé přírodopisu nebo fyziky napadlo, že s nějakou laboratorní soupravou, kde figurují i technologie, by učil žáky zacházet učitel informatiky, ale učitel přírodopisu nebo fyziky si to zajistí sám. A to jsou ty základy digitálních kompetencí v jednotlivých oborech. Tak to jenom k tomu. Co ostatní? Tak já za nás řeknu, že vlastně kolega Honza do toho skočil velmi aktivně na podzim a začali jsme takovou základní revizí toho, co už děláme v rámci rozvíjení té digitální kompetence, a vlastně jsme začali hledat, co v jednotlivých předmětech v současné chvíli máme, děláme, používáme, využíváme. A vlastně začínáme tím, že do toho vlastního školního vzdělávacího programu chceme zapsat tyto věci a tyto kroky, protože opravdu v mnohých předmětech je to nedílnou součástí a běžnou, řeknu, každodenní praxí využívání a rozvíjení nějaké části digitální kompetence. A jinak teda musím říct, že samozřejmě to úskalí, která tady byla zmiňována, což je asi nejvíc ochota, respektive neochota některých jedinců tu digitální kompetenci jako rozvíjet a zapracovávat. Na druhou stranu musím říct, že jim rozumím, protože vlastně celospolečensky poukazujeme na to, že se ztrácí jaksi z toho občanského života, zejména mladší generace, schopnost běžně, normálně, obyčejně spolu komunikovat, protože právě většina té komunikace přechází do využití prostřednictvím informačních technologií. Takže tam samozřejmě narážíme na to, abychom teda neposunuli a nerozvíjeli to, co děti rozvíjí sami, ale když to, čeho jsme svědky každodenně na chodbách škol, když tři děti sedí vedle sebe na lavici na chodbě, tak spolu nemluví, ale každý drží v ruce telefona a je jaksi digitálně velmi zdatný, takže tam ta kompetence je. A hledáme teda nějaké vyvážení a vylavírování toho, co jste řekla, a já to teda podepisuju. A musím říct, že mě překvapilo, že na podzim loňského roku, kdy jsme měli Českou školní inspekci, tak ti se na to zaměřili a s tím člověkem z inspekční skupiny jsme to přímo diskutovali, a je to to, co vy jste zmiňovala, a to je smysluplné využití digitálních technologií. No, aby teda tam nebylo to, že někdo, aby měl čárku, tak zapneme počítač, máme odčárkováno, využili jsme. Ale proč? A bylo to pro tu danou situaci smysluplné, odpovídající, posunulo nás to někam, nebo by bylo vlastně jedno, kdyby ta technologie zůstala vypnutá. Takže to je opravdu to, nad čím my se úplně nejvíc zamýšlíme a hledáme, aby to nebylo samoúčelné. Děkuji. Za mě všechno.
Děkuji moc, protože jste řekl dvě zase za mě věci, které bych tady chtěla ještě jako vypíchnout. Jednak tohle, co jste řekl, tu smysluplnost, ale taky v tom kontextu nebo v té perspektivě, to je vlastně úkol školy. A to hledání rovnováhy by nemělo znamenat, protože já jsem se s tím setkala kdysi u základních škol v nějaké situaci, kdy, protože jsem ty změny představovala, tak se mi jako dostalo výtky, že děti mají technologii jako doma až a ještě jako ve škole budou jima zahlcovaný. A já jsem říkala, no, protože teda jako doma to nikdo neohlídá, tak ve škole se s nima nikdo jako s tím zabývat nebude, to není řešení. A ten úkol školy vlastně, a vy jste to zmínili, je, ne, a já jsem to ten kontext chtěla zvýraznit, je naučit s těmi technologiemi žáky zacházet tak, aby to dávalo smysl. Když ve škole ty technologie odmítneme, tak ta škola nemá šanci tohle ovlivnit a ukázat to smysluplné zacházení. A vůbec se bavit o tom, jo, ve chvíli, kdy s těmi technologiemi nebudeme nic řešit ve škole, tak nebude příležitost na to ty žáky upozorňovat. Upozorňovat, ono, rozvoj digitální kompetence není vždycky jenom s tou digitální technologií v ruce. Je to přemýšlení o tom, jak ukazovala jsem výchovu k občanství, je to přemýšlení o tom, jak jako zasahují do společnosti, jak zasahují do našich osobních životů, jak zasahují do společnosti, jak ovlivňují vztahy a tak dále. Tak tohle všechno vlastně, ta digitální kompetence tam, byť to tam není všechno rozepsáno, přináší, takže děkuji, že jste to takhle ještě vyzdvihl. Je to vlastně příprava. A ještě jednu věc jsem chtěla říct, protože navázat na vás, a možná je to těžší pro učitele informatiky než pro ostatní, vzdát se některých věcí, protože oni to dělali dobře. My jsme tady naučili pracovat s dokumenty a s tabulkami nejlíp a oni to ty ostatní nezvládnou. Co by měli vlastně jako umět s těmi technologiemi žáci? To je otázka a já na ní zpravidla odpovídám tak, že to, co potřebují ty jednotlivé předměty, není to tak, že učitel informatiky řekne, no já jsem je vždycky v těch předchozích letech naučil tohle, soupis, a teď si to rozeberte. Ale ve chvíli, kdy v matematice mám, nevím, dejme tomu statistiku, a tam nejspíš asi nebudou jenom si vyplňovat ručně nějaké tabulky, pracujete s tabulkami v počítači, tak ten matikář vlastně přivede k tomu, co proto, aby nějaké šetření třeba zanesli a vyhodnotili v počítači statistické žáci, tak co k tomu potřebují, tak je k tomu přivede. A víc nic třeba, ano? Protože když se naučí něco, a to samé v českém jazyce, někde je příprava na třeba, nevím, jestli děláte maturitní práce a podobně, tak jak by to mělo vypadat, jak vícestránkový dokument, který je členěný na kapitoly, podkapitoly a tak dále, jak by měl vypadat, tak to někdo řeší, ale jenom ve chvíli, kdy je to potřeba pro tu maturitní práci, protože ve chvíli, kdy se to naučí a učí někde jinde izolovaně, jako protože to zrovna teď jako mám v tematickém plánu, no tak ve chvíli, kdy to ty žáci budou potřebovat, tak už to odpluje a budou lapat možná nějaký, jakože si zapamatujou, že něco takového dělali. Takže ta potřeba, co s těmi technologiemi, ty dovednosti, bude vycházet z těch oborů. Co ten učitel potřebuje pro tu jako svou práci. To je docela jako dobré si říkat, protože to ty žáci v tu chvíli budou dělat. Budou to dělat pro nějakou jako aplikaci v tom předmětu, pro řešení nějakého konkrétního problému, si to vyzkouší. A nebude to jenom, že pracují s technologiemi pro práci s technologiemi, byť třeba dobře a promyšleně nastavenou, ale bude to v té fyzice, vyhodnocení, měření a tak dále,
zpracování protokolu o laborkách a podobně. Potřebuje se to ve fyzice, udělá se to ve fyzice, vyzkouší si to a tak dále. Ano, tak to je ta hladina té úrovně i jako zacházení s jednotlivými technologiemi. Tak to ještě k tomu. A děkuju. Já teda ještě musím s dovolením řeknu pár slov tohleto, čím vy jste končila, tak to je přesně jako součástí toho našeho auditu těch dovedností. Úplně ty dvě věci, které jste zmínila, kolega Tříska, chemik, biolog, máme v rámci studia, mají studenti laboratorní práce, takže přesně prima sekunda potřebují dovednost zpracovat na počítači protokol a měření z laboratorních prací. Propojení. Formátování vícestránkového dokumentu, kvinta, odborná práce v českém jazyce, je potřeba, aby zvládli tohleto. Takže tam u některých předmětů vůbec není pochyb, ta provázanost je tam většině kolegů už teď naprosto jasná. Vždycky zůstane někdo, kdo prostě bude tvrdit, že jemu se to nehodí, protože prostě a tak dále. Jasně. Jo, díky. Co ostatní? Já možná ještě teda doplním pana ředitele našeho, já jsem Tříska, dobrý den, že opravdu se snažíme tu digitální kompetenci rozvíjet ve všech předmětech a je dobré si opravdu přečíst to RVP, jak vlastně tu digitální kompetenci naplňovat a promyslet si, za už to děláme. Pan kolega říkal, že právě ty laboratorní cvičení nebo třeba v biologii, fotoherbáře, že děti třeba natáčí videa chemických pokusů a tak dále. A myslím si, že právě jednotlivci, inovativní učitelé hodně jako tu digitální kompetenci vlastně dělali už předtím, než to bylo povinné. A třeba prezentační dovednosti v jazycích, tak když se tvořily prezentace, asi hodně jazykářů toto dělá, ale právě myslím, že ten úkol spočívá hlavně v tom nějak se domluvit, aby ten rozvoj té digitální kompetence byl jako systematický, aby to šlo dohromady, aby si ty předměty podávaly ruce a aby ty kolegové v tom jednom týmu se teda dohodli, že primně opravdu budou rozvíjet digitální kompetenci tak, že budou protokol psát na počítači a potom děti třeba budou spolupracovat ve sdíleném prostředí. Věřím, že už to hodně lidí právě dělá, ale ten úkol je hlavně v tom, aby ty učitelé takhle se domluvili a systematicky rozvíjeli a spolupracovali. Děkuju. Mohla bych si vzít slovo a zeptat se? Určitě. Mám tedy dotaz na kolegu, na pana ředitele Kašpara. Když jste říkal, že v kvartě potřebujete formátovat vícestránkové dokumenty, necháváte tedy to formátování na informaticích, anebo to učí pak ty češtináři? Tak to je, jako my to momentálně teďka řešíme. Jo. Tam samozřejmě jedeme v tom, že stávající výuka informatiky v současné chvíli, tak jak už tady zaznělo na šestiletém gymnáziu, je teda první 4 roky, prima, sekunda, tercie, kvarta. A my jsme se postupně v uplynulých letech jako bavili, co by mělo být součástí teda té výuky informatiky, tak, aby byli studenti vybaveni dostatečnými dovednostmi pro ostatní předměty. Takže v současné chvíli máme za to, že zvládnutí, ano, textového editoru nějakého, my teda se poslední rok a půl pohybujeme v Google prostředí, takže plně využíváme Google textový editor a je to primárně obsahem výuky informatiky s tím, že pak je to připomenuto a je na to teda odkázáno v rámci českého jazyka, ne, že by tam jako kolegyně v rámci češtiny říkali a formátuje se to takhle, no. Ale připomínají, že se s tím někdy studenti setkali. Na to teďka ten informatikář nebude mít tolik času, no. Ve chvíli, kdy nenavýšíte informatice hodině. No ne, ale jinak myslím si, že to, co byste říkal o tom, že děláte audit, mi přijde přesně to, co se dělá, že je výborný. To si myslím, že jako
že potřebujete pro to, abyste to, co v tom ŠVP máte, a pak teda přemýšlet, kdo, kdy, kde, jak a kolik na to jako bude potřeba času, to mi přijde jako dobrý postup, určitě. A jestli můžu, tak přihlásila, nebo vidím paní ředitelku Zachariášovou a možná se taky chce něco říct. No, já mám tady jenom takový spíš technický dotaz, nebo spíš takový povzdech, protože vy už jste o tom mluvila, že v rámci digitalizace se školy plní zajímavými výrobky a zajímavými pomůckami. A třeba my i ve spolupráci se zřizovatelem jsme tomu šli trochu naproti, takže teď v rámci ICAPu je to vybavení pro multimediální učebnu a pro VR sety. A vlastně ta bezpečnost se vůbec neřeší. Tak jestli by to třeba nestálo i za nějakou výzvu, jakým způsobem vlastně dosáhnout na nějaké další prostředky. Já myslím tím tu opravdu fyzickou zabezpečenost těch škol. A vedle toho s tím samozřejmě jde taky ruku v ruce, pardon, i to, že o tu techniku se musí někdo starat. A já si myslím, že to primárně není úkolem ani učitelů a ani učitelů informatiky, že by školy asi pravděpodobně už opravdu začaly potřebovat nějakou plnohodnotnou pracovní sílu, která by se starala skutečně o to, aby ta technika byla funkční, aby byla prostě síťově dostupná a tak dále a tak dále. Takže jestli tohle taky není třeba ještě myšlenka zakomponovatelná do toho konceptu nové informatiky. No, tohle, ta podpora téhle části, já teď si nejsem jistá, jak na gymnáziích, ale myslím si, že i na gymnázii, už jsem se na to ptala, jenom jsem to zapomněla. Ministerstvo školství v loňském roce a snad jako se v tom chystá pokračovat, navýšilo o něj právě s cílem posílit, jako dát víc peněz na správce, ale samozřejmě nemůže napsat, tady jsme vám o tolik a tolik procent zdechli oni a z tohle přesně dejte správcům. Tedy to bylo v nějakém doporučení nebo v nějakém vysvětlení. Ne všechny školy si toho všimli nebo chtěli a věnovali to na to, aby si toho správce pořídili nebo mu dali větší jako prostor, ale ministerstvo to ví, takže já doufám, že jakoby, a že řeší to, ale je to otázka toho, jaký tak jako je rozpočet na tu kapitolu školství. Samozřejmě a to vyjednávání je obtížné, takže tady jako v tuhle chvíli jenom to vysvětluju. A tady s tím vybavením se řešilo, jestli konektivita a ta bezpečnost, jak to zajistit, protože tady to je na učební pomůcky, že jo? Ta dotace z Národního plánu obnovy. A to nešlo, to bylo dané prostě tou dotací, která přišla z Evropské unie a bude to řešit i ROP, konektivitu, tak jako to bylo v tom předchozím programovém období. Tam se vyjednává teďka nějaký standard konektivity. Ono totiž, ta konektivita a tyhle věci je, už není záležitost pomůcek učebních, ale budovy, tedy zřizovatelů. Nevím, kde přesně stojí bezpečnost, ale to je tak jako, jo, takže tohle taky není pomůcka, nebo no není, určitě ne teda v současném pohledu, takže je to něco jako, nevím, že mám tělocvičnu, která vypadá jako tělocvična a necvičím ve třídě, tak tohle je i na zřizovatelích a je potřeba možná nějaká jako iniciativa, která víc k tomu zřizovatele přivede, ale v IROPu se připravuje výzva i jako tímhle směrem, ale zatím vám o ní nedokážu vůbec nic konkrétního říct. Tak já vám moc děkuji, že jste přišli. Doufám, že budeme i dál v kontaktu a přeju vám hezký zbytek dne a jenom úspěch při dalších dnech, přijímačkách a tak.